Tak a teď už držím v ruce, kterou někdo z vás diváků zavolá za předpokladu, že správně odpovíte na moji dnešní otázku. Mám dvě a budou vyloženě narozeninové. Kolik let oslavil minulou sobotu náš dostihový jezdec Josef Váňa a kolik let oslavil minulou neděli zpěvák Miroslav Žbirka? Prozradím jen tolik, že oba jsou už dávno, dávno na vrcholu. Správné odpovědi volejte na číslo pevné linky 220 802 000. A ve hře bude tato mimořádná kniha, jak tady píše autor pan Toma na úvod, nejlepší dárek pro kuřáka, ale samozřejmě i pro nekuřáka. A ještě, milé dámy, zejména vy, se soustřeďte, mimořádné šperky. Ivo Toman se narodil s Turetovým syndromem. Touto neurologickou poruchou, která se projevuje například častým mrkáním, různými grimasami či trháním končetinami a hlavou, u nás trpí na 100 000 mladých i starších lidí, včetně dětí. Ivo Toman má pohybové a zvukové tiky a s tím samozřejmě velké problémy. Přesto je úspěšný. Zajímá se o aplikovanou psychologii, netradiční metody osobního rozvoje, o marketing a byl oceněn zařazením do almanachu 1000 vůdčích osobností v České republice. Ivo Toman píše knihy, přednáší o úspěchu a vyškolil tisíce lidí u nás v Maďarsku, Rakousku, na Slovensku a za tím úspěchem jezdí po světě. No a teď je se mnou na vrcholu. Dobrý den, pane Tomane. Dobrý den. Jak se máte? Já? Dobře. Co vás teď trápí poslední dobou? Mě? Jako osobu netrápí nic. Jako soukromně. A veřejně mě trápí, jak dopadly volby, ale já nezměním. Musím začít tím, že opravdu patříte k nejvyhledávanějším motivačním řečníkům u nás i ve světě, jak jsem řekla. A musím začít otázkou, čím to je? Co myslíte, čím to je? Pochlubte se. Tak je to určitě mou velkou vnitřní energii, kterou mám a díky které jsem vlastně tak nějak porazila, překonal i ten Turetův syndrom. To, že mám ty tiky zvukové, pohybové a ten Turetův syndrom. No, no jak jste ho překonal? Co je k tomu zapotřebí? Poraďte těm, kteří třeba podobným problémem trpí nebo mají jinou zdravotní překážku. Tématem úspěchu se zabývám už hodně dlouho, tak v prvé řadě, abyste měla v nějaké oblasti úspěch, musíte na to mít talent. To spousta lidí si neuvědomí a myslí si, že mohou uspět jenom tím, když budou moc pracovat. Pracovitost je fajn, ale je spousta snaživých hlupáků, kteří bohužel se snaží tam, kde nemají talent. Takže talent, pak ta pracovitost, pak musíte mít i štěstí. Štěstí zvenčí, nezasloužené. To, že například žijete s člověkem, který vás podporuje v tom, co děláte. To, že máte dobré učitele, štěstí na dobu, ve které žijete, ve středověku. Lidi s tím, co mám já, upalovali, že jsou posednutí ďáblem. Takže například, vemte si, kdybychom žili v Severní Koreji nebo tady, u nás se žije skvěle. Spousta lidí nemá tu pokoru, aby si uvědomili, že máme štěstí, v jaké době žijeme. Kdo chce, může podnikat, kdo nechce, nemusí podnikat. Pane Tomane, vy máte štěstí na partnerku, na rodinu? Určitě. Výborně. Vaší takovou metodou na rozjezd každého rozhovoru je rychlá dotazovna, rychlý kvíz. Můžu tuto metodu vyzkoušet na vás? No. Tak, my jsme si to nepřipravovali, takže pozor. Vaše nejšťastnější místo na světě? Mám dvě. Moje pracovna a bazén. Kým nebo čím pohrdáte? Neschopnými lidmi. Které ze sedmi hříchů jste porušil, pane? No, během celého svého života asi všechny a v poslední době mi zůstává obžerství. To vám závidím. Čeho se nejvíce bojíte? Nemoci a hloupých lidí, zavistivých. Víte, já jsem teď vás trošku tak sledovala, ten handicap je sice patrný, ale zase netolik.
Když máte přednášku třeba před větším fórem lidí a oni nevědí, neznají vaše postižení, upozorňujete je na to nebo pozastavují se nad tím? Ano, upozorňuji, ale v poslední době už se nestává, že by to předem nevěděli. Teď už ví, kdo k ním bude mluvit předem. Díky internetu a tak dále. Tak, je pravda, že lékaři předepisují nikotin v těchto zdravotních problémech, protože údajně ty tiky tlumí. Vy jste byl kuřák, pak jste přestal kouřit a napsal jste tuto knížku, která se jmenuje Absťák, je zvlášť určena pro kuřáky. A vy v ní dáváte radu těm, kteří jsou na nikotinu závislí, aby věděli, jak to udělat, aby se toho zbavili. Bylo to pro vás těžké? No strašně. Já jsem kouřil více než čtvrtstoletí, skoro 26 let a přes 20 let jsem žil v tom strachu kuřáku. My si lžeme, kuřáci si lžou, jak nám to chutná, přitom to smrdí. I kuřákovi to smrdí, když mu to někdo foukne do očí. No počkejte, ale to právě kuřáci neříkají, že? Oni říkají, mě to chutná, ale to je lež. Protože nechutná to. Ono, my to kouříme, nebo já jsem kouřil, kuřáci stále ještě se považují jako za kuřáka. Kuřáci kouří, poněvadž jsou závislí na nikotinu. Kdyby v tom nebyl nikotin, tak by stačilo kouřit slamu suchou. Já znám i kuřáky, kteří přijdou ráno do vykouřené hospody, kterou vykouřili den předtím. Jsou tam ještě plné popelníky a jim to nevadí, jim to voní. To je lež. To je lež. Skutečně, my všichni lžeme. Dobře, takže když já řeknu, že mi třeba chutná cigareta, já nejsem na ní závislá běžně, ale třeba když si dávám víno nebo malého panáčka, mám chuť na tu cigaretu. Tak to jste společenský kuřák. A je to chuť nebo je to závislost na tom nikotinu? To je, ještě není závislost. Společenský kuřák, já mám známého, který jednou za 14 dnů v pátek jde se svýma kamarádama do hospody. Oni si objednají pivo a objednají si krabičku jedné značky. A oni ho asi v pěti lidech vykouří. A pak 14 dnů nic. To je šťastný člověk. On je šťastný, že tomu nepodlehl, že je takzvaný společenský kuřák. Tihle lidé vyhrali loterii. A ti ostatní, my závislí, co jsme byli závislí někteří, tak my tomu prostě podlehneme, začátku začneme kouřit, protože kouří ostatní, chceme vypadat jako ti frajeři z filmu, to si málo kdo uvědomuje, ale Krakonoš už kouří. No tak on kouří tu fajfku, no, ano. Ve filme, když je někdo odsouzený na smrt, neřekne, chci políbit ženu. Řekne, ty poslední cigaretu. Zraněný, tomu se dá cigareta, pak se zjišťuje, co mu chybí. Prostě takhle se to vyvinulo, že lidi z toho absťaku mají strašný strach. A teď mi řekněte objektivně, přestat kouřit, je to otázka silné vůle? Vůbec ne, já bojuju proti silné vůli. Silná vůle způsobuje, že lidi z toho mají strach. Já právě popírám to, nebojujte silnou vůli, to je jako s hubnutím. Silou vůle nebudu jíst, vydržím do pěti, do šesti, silnější vůle do osmi, nejsilnější vůle do desíti a v 11 hodin už to nevydržím a jdu vybílit ledničku. Stejně tak je to, silou vůle bojuju s absťaku. Já to mám postavené na tom, že prostě úplně popírám absťak, že neexistuje. Skutečně absťak trvá dva dny nikotinový, zbytek jsou pouze psychické záležitosti. Kuřák, silný kuřák, řekněte mu, že 3 hodiny nesmí kouřit, poletí letadlem. To je strašné, musí hned cílat 2. A pak jde spát a 8-9 hodin bez cigarety, vůbec mu to nevadí. Ta nikotinová závislost je velmi slabá a trvá jenom 2 dny. Zbytek jsou psychické věci, jak jsme sami sebe přesvědčili. To je jako s Bohem. Absťák a Bůh, to je úplně stejné. Všichni o něm ví, nikdo ho neviděl a všichni z nich mají strach. To znamená, že hraje tam určitou roli emoce? Jednoznačně. Ano, sami sebe přesvědčíme, že to je děsné, že stloustnu, že se budu trápit, že to nevydržím. Že budu mít chuť na sladké třeba? Ano, ano. A taky mezi lidmi jsou takové rozšířené příběhy, líbivé, že nikotinový absťák je silnější než jaký, zkuste mi říct? Na jídlo třeba. No, nebo heroinový a tak dále. No, tak to už jsou ty vedlejší. Říká se to. Ale to je všeobecně rozšířený nesmysl. Líbivý. Tak dobře, tak ono by se o tom dalo povídat celou hodinu, nicméně všechno je v té knížce, takže tedy první rada, jak začít, na co se soustředit, pokud bych třeba za týden chtěla přestat s kouřením. Hned v úvodu jsem napsal tu metodu, je to asi 6 bodů. Hned za obsahem. Za prvé si musíme přiznat, že jsme závislí. Spousta lidí říká, já nejsem závislý, mě to jenom chutná. Jo, tam je několik bodů. Pak musíme uznat, že lžeme. Lžeme sobě, lžeme druhým a tak dále. No a pak musíme najít
ten sebemanipulační postup, jak sám sebe zmanipulovat, že existují jiné věci než cigarety. My kouříme kvůli emocím, to jste řekla před chvílou krásně. Za prvé, když máme silné emoce, tak se chceme uklidnit, tak si dáme cigaretu. Naopak, když je nuda, tak si dáme cigaretu, protože se nudíme. My, když si máme ty emoční vrcholy a pády, tak my kouříme, abychom otupili ty špičky. To, že jsem naštvaný, anebo to, že jsem velmi relaxovaný. Prostě lidi se uvolní u kávy. Tak si k tomu dají cigaretu, že by to bez toho nešlo. Prostě my kouříme v extrémně emočních situacích. A co je jak v klidu, tak když jsme rozuření, naštvaní. A požádá vás někdo o radu jako osobního asistenta, že s vámi třeba telefonicky konzultuje? Ano, na Facebooku, e-maily, ano. A jak vám to dlouho trvalo, než jste opravdu jako neměl ty absťáky a všechny tyhle ty pocity a normálně jste přešel do toho stavu nekuřák? To přesně v té knižce popisuju, já jsem si dokonce poprvé v životě i psal deník, součástí té knihy je i deník, závisláka. Ano. No a já jsem si prostě rozhodl, že přestanu, když jsem si uvědomil ty nehorazné lži a hloupé jednání, které dělám, když člověk jde a budí osmileté dítě, kde mám cigarety, poněvadž jsem uviděl, že si s tím hraje. Takhle se přece nechové normální člověk, ale závislák. No a pak to trvalo v podstatě tak dva dny, skutečně. A já jsem si pak našel na internetu, že ten skutečný nikotinový, chemická závislost, že trvá ty dva dny. Zbytek je otázka psychiky a ta knižka je o tom, jak se zmanipulovat, jak si najít ne cíl, že přestanu kouřit, ale nad cíl nějaký a po cestě se splní ten cíl, že přestanu kouřit. Pokud se to podaří, tak je to úspěch. Váš leitmotiv celého vašeho profesionálního počínání je úspěch. Řekněte mi jenom na závěr úplně stručně. Pro každého je ten úspěch jinak veliký. Dá se shrnout větou, co je k tomu, jakémukoliv úspěchu, to nejdůležitější, co by člověk měl mít? Já bych asi řekl, no, takovou moji definici úspěchu, jsou různé definice, i ve slovníku najdete. Mně se nejvíce líbí, že úspěšní jsme, když si dokážeme zařídit život podle svých představ. Pro někoho jsou to peníze, pro někoho klid, pro někoho, když se pomáhá jako matka Tereza, tak pomáhá lidem. To je, že si zařídí život podle svých představ. A když dokážete přestat pít, kouřit a zařídíte si život podle svých představ, tak jste úspěšní. Já vám děkuji. Taky vám děkuji.